Dobré ráno, já vás dneska vítám u vlogu trošku netradičně, takhle rovnou venku. Já jsem vyrazila, teďka nevím kolik je, 10:11. Já jsem vyrazila na procházku, dneska jsem se rozhodla, protože vždycky ty dopoledne, kdy je Izabelka ve školce, tak se snažím je využít co nejvíc produktivně, prostě buď pracuju, dělám něco na Ariad, nebo dělám nějaký content, nebo prostě lítám po bytě jak trysko myše uklízím. A dneska jsem si řekla, že nebudu dělat nic produktivního, že prostě vyrazím takhle na procházku. Zajela jsem si do svojí oblíbený kavárny, kde jsem dlouho nebyla, koupila jsem si kafe a něco dobrýho. Je teda hrozná kosa dneska. Ráno bylo minus 8, tak to jsem čekala, až se oteplí. Naštěstí svítí sluníčko a není to pocitově tak hrozný. Teďka ani nevím, kolik je, ale mělo by být kolem nuly maximálně dneska, o jeden stupeň. Takže jsem nás nabalila a vyrazili jsme takhle do parku. A je to pro mě takový nostalgický, že prostě jdu s tím kočárkem, v uších mám podcast a to jsem dělala s Izabelkou hrozně často, ale s tím druhým dítětem už to tak prostě nejde, že když jdeme takhle všichni spolu ven, tak přece jenom je to hlavně o tom starším dítěti, že prostě se vydáme buď někam na hřiště nebo do herničky teďka v zimě a takhle jakoby na takový ty dlouhý procházky to není, takže od té doby, co se nám malá narodila, tak jsem snad po druhý, možná po třetí, takhle s ní sama na dlouhý procházce a užívám si to, no ještě jak je dneska krásně. Úplně zpívají ptáci, nevím, jestli to slyšíte, ale je to úplně takový jarní. Takže dneska mám takový hezký začátek dne. Krásně, úplně tady nabíjím, nádhera, tyjo. Jak jsme se úplně odvykli na to sluníčko, tak je to takový zázračný. Doma budeme jenom my. My tři dneska. Táta přijde večer. Otvírá hlavu. Myslíš oči? Budeš tam první? Wow. My jsme ještě odpoledne byli venku, to už jsem sebou ale nebrala kameru. A teď tady dělám péču. Tady dělám halumy a pečou se mi v troubě batátový hranolky. A dám k tomu ještě nějaký salát, avokádo. Vidím, jestli najdu třeba vlašský oříšky, nejsem si jistá, jestli mám. A bude to takovej teplej salát se sýrem. Udělám ještě rychlou gua sha masáž a říkala jsem si, že bych vám mohla ukázat takovou moji typickou rychlou masáž gua sha, kterou už ode mě teda asi znáte za ty roky, ale vlastně jsem vám nikdy pořádně neukázala do detailu, jak konkrétně používám.
A jedna z nejdůležitějších věcí je tu pleť na tu masáž správně připravit. Měli byste použít buď nějaký olejíček, sérum, krém, nebo klidně i čistící gel, cokoliv po čem ten kámen může klouzat. Takže já teďka si dělám takovou svoji klasickou péči, dala jsem si sérum, krém a na tom to budu dělat. Jdu si to i takhle na krk, maličko i takhle dozadu, protože tam si to taky budu maličko masírovat. Ale je opravdu důležitý, aby ta pokožka nebyla suchá, protože pak by ten kámen podrhnul, mohli byste si tu pleť trošku poničit, takže nezapomeňte se něčím namazat předtím. Tak já budu teda používat klasickou obličejovou guašu. Nechávám se to tady v tom originálním obalu, protože se bojím, že to rozbiju. Už jsem jich rozbila, no ne moc, ale tak dvě ty guaši už jsem rozflákala, takže jsem na ně opatrná. A radši to nechávám tady v tom obalu, protože to tam krásně drží a nemusím se o to bát. Ale mám i tu tělovou guašu, kterou teda můžete taky použít i na obličej. Ale já se přiznám, že mám radši na to tu klasickou a ta tělová mi zase vyhovuje víc na tělo, když si chci masírovat třeba takhle ramena a tak mi vyhovuje, že je ta plocha větší, ale můžete vlastně i tuhle guašu používat na tělo, ale zároveň i tuhle tu na obličej. Kdybyste chtěli mít jakoby všechno v jednom, tak si můžete koupit jenom tady tu větší. A mám teda i face roller, ten už pardon, taky znáte za ty roky asi dobře. A ten používám spíš na jakoby zapracování toho produktu do pleti. Je to taková jakoby jemňoučka, osvěžující masáž. Často si tím masíruju takhle pod tím očním okolím, když si dám třeba takové ty polštářky, takže to tam jakoby líp zapracuju. To je taky super věc, super pomůcka. A jinak ta pravidelná masáž guašou má strašně moc benefitů, jak pro pleť, tak pro zdraví celkově. Krásně vám to jakoby vyhlazuje obličej, ale napomáhá to i lymfatickému systému a je to prostě takový malý přírodní zázrak. Já mám teda všechny guaši z Bylavt. Vždycky jsem měla guaši jenom od nich, protože mi přijdou prostě naprosto nejlepší. Jsou fair trade, jsou ručně broušený z pravých kamenů a je to podle mě fakt jakoby ta nejlepší kvalita guaši, jakou můžete mít. A ještě co se týče toho výběru toho konkrétního kamene, tak já si myslím, že samozřejmě můžete si přečíst, jaký mají ty jednotlivý kameny účinky, ale myslím si, že co taky jako dobře funguje, je intuice, že prostě ke kterému tomu kamenu vás to nejvíc táhne, tak ten si pořiďte. Já mám teďka tady ten zelený a jdu se teda vrhnout na tu masáž. A slyším, že mi brečí dítě, takže budeme pokračovat. Myslím si, že každý si tak jako postupem času najde tu svoji rutinu, ten svůj způsob, jak tu guašu používat. Pokud potřebujete nějakou inspiraci, tak na YouTube je spousta tutoriálů, na Pinterestu je spousta tutoriálů a myslím si, že se dá najít opravdu spousta různých možností, jak tu guašu používat. Já vždycky začínám ze zadu na krku, já se otočím, abyste to dobře viděli. A jedu si takhle nahoru hlavě, tak strašně příjemný, to je moje nejoblíbenější část celý masáže. Tak. A pak se teda vrhám na ten obličej. Začínám takhle na čele a je důležitý mít tu guašu jakoby na šikmo, abyste to nedělali v pravém úhlu, že to by vám tu pleť taky mohlo poničit, ale mít to jakoby maličko takhle naklopený. A já teda začínám takhle na tom čele. Vždycky vytáhnu, jedu třeba dvě nebo tři opakování. Já mám na tohle citlivější pleť, takže vždycky mám chviličku potom takovou červenou, tak se nelekejte. Je to prostě, jak se ta pleť prokrvuje. Další moje oblíbená část masáže je, že jedu takhle po obočí a pak si tady maličko jakoby zakroužím u spánku. To je taky hrozně příjemný. Tam dá trošku toho tlaku. A ta masáž guašou obecně je samozřejmě mnohem intenzivnější než masáž face rollerem. Ta je taková hodně relaxační. A masáž guašou spíš jako třeba uvolňuje napjatý svaly, takže to může maličko i být třeba trošku nepříjemný, když tam máte někde nějaký blok. O bože, tohle miluju.
To je pro mě ten největší benefit guaša masáže, že to je prostě strašně příjemný a že mám pocit, že to je takový moje domácí spa a že pro sebe dělám jako hrozně velkou self-care, když si tu guašu vezmu do ruky. Tak přesunu se na tváře. Nejdřív jedu takhle celou tou plochou a vytahuju to směrem nahoru. Vždycky to na tom obličeji chcete tahat nahoru. Aby to mělo takovej ten liftingový účinek. Taky chci říct, že je úplně normální, pokud si prostě ze začátku vůbec nevíte rady, co s tou guašou dělat. Přijde mi, že se vám to dostane pod ruku postupem času, jak to děláte pravidelně. A hlavně, když potom zjistíte, jak je to příjemný a jak pozitivní účinky to má, že to děláte rádi a dostanete si to prostě pod tu ruku a máte už potom nějakou svoji vlastní rutinu hezkou vytvořenou. Teďka si dávám tady takhle těma zoubkama na lícní kosti. A můžete si takhle i přidržovat tu kůži. Tak, pokračuju takhle. Na tu čelist. A zakončuju tu masáž na krku. A tam zase jedeme směrem dolů. Začnu takhle na tom krku a pak jedu dolů. A to je všechno. Zabere to jenom pár minut. Samozřejmě můžete si udělat i krásnou dlouhou guaša masáž, ale já vždycky chci, aby to bylo prostě rychlý a efektivní. A tady to je rutina, která mě osobně vyhovuje a vždycky jako je to strašně příjemný na tom obličeji, že mám pocit, že je takovej ta pokožka, že je taková šťavnatější, taková víc vypnutá, spokojená, promasírovaná a je fajn dělat to takhle ráno, když se třeba cítíte trošku jako opuchlý po té noci, ale já to ráda teda dělám i večer, protože přece jenom večer, když děti spí, tak mám na to víc času, větší prostor. Co se týče péče o ten kámen, tak já ho vždycky jenom opláchnu vodou, otřu a vrátím zpátky do toho. A buďte na to opatrný, protože ano, když vám to spadne na zem, tak se to rozfláká a to je škoda. Takže nechávejte to položený jen tak někde, kde se vám to může rozbít. Skladujte to buď takhle v tom originálním obalu, který je za mě teda nejlepší, nebo si na to pořiďte nějaký pytlíček, ale mě osobně ten pytlíček nestačil, takže já si to radši dávám takhle. A na závěr mám pro vás skvělý info pro ty z vás, co třeba přemýšlíte, že byste zařadili guašu do vaší rutiny, anebo třeba už ji používáte a chcete si koupit novou, nebo chcete pořídit někomu, anebo třeba máte jenom jednu a chtěli byste i tu na tělo nebo face roller, tak Beloved má teďka do 28. února akci 1 plus 1 zdarma, že když si koupíte jednu guašu, tak máte druhou zdarma, ale platí to i na ty face rollery, takže si můžete pořídit třeba guašu a face roller, nebo guašu na obličej a na tělo a máte to za cenu tý jedný. A nebo třeba jsem si říkala, i kdybyste si s kamarádkou chtěli každá koupit guašu, tak si to můžete objednat spolu a tu jednu máte zadarmo, nebo třeba jako dárek někomu. Myslím si, že to je nádherný, nádherný dárek komukoli. A sepíšu vám veškeré informace o té akci ještě do popisku, kdyby vás to zajímalo. A určitě doporučuji využít, protože to je jako masakr cena, to je strašně, strašně výhodný. A myslím si, že se to nebude jen tak opakovat, takováhle krásná akce, takže pokud přemýšlíte, že byste si guašu pořídili, tak určitě mrkněte. Dám vám do popisku jak odkaz, tak veškeré ty informace o té akci. A já se to teďka rychle namalovat. My jsme tady měli ráno pána na zaměření skříně. Konečně budeme dělat skříň v ložnici, což je takový poslední velký kus nábytku, co nám tady chybí. Nejenom nábytku, ale poslední takový projekt, co nám tady v tom bytě zbývá, protože to jsou jenom takový detaily, prostě přesně jako obraz a tak. Tak si to tady dneska byl zaměřit a mělo by to být už jako třeba za měsíc hotový, je strašně rychlej. Tak se hrozně těším a teďka se musím rychle namalovat, oblíknout a jedeme s malou k pediatrovi na klasickou takovou tu miminkovskou prohlídku. Ještě si dopijem černý čaj. Tak. A ozvu se vám zase někdy, až budu mít příležitost.
Dobré ráno, dneska už máme sobotu. Nebo ráno, no už asi 11 dopoledne. Já jsem tady měla teďka dopoledne danču. Asi na hodinku potřebovala jsem nafotit nějaký produkty, co už právě máme na skladě a nechtěla jsem čekat na... co to děláš za zvuky? Nechtěla jsem úplně čekat na focení, který budeme mít někdy, tuším, na konci jara třeba, aby nám to tam prostě zbytečně leželo, tak jsem si řekla, že to nafotím zatím na sobě a pak to ještě přefotíme na modelce. Tak tady právě teďka dopoledne byla, takže Vilda vzal Izabelku ven a mi už naštěstí celou dobu spinkala, takže jsme to měli úplně v poklidu. A teďka čekám, až se vrátí, dáme si oběd a potom máme v plánu vyrazit bruslit. My teda bruslit nebudem. No. My teda bruslit. Tak, my jsme se přesunuli na zem na podložku. Říkala jsem, že my bruslit nebudeme, my budeme koukat a když tak tam uděláme nějaký kolečko, ale říkali jsme si, že Vilda s Izabelkou, že by to mohli už zkusit. Takže jsme si právě od kamarádky včera půjčovali brusličky a zkusíme to. No, Iza se hrozně těší, takže budeme mít takový rodinný sobotní dopoledne. Vezmeme si možná cestou někde ještě kafe a něco dobrýho dneska. Jestli mě sledujete na Instagramu, tak možná víte, že jsem momentálně závislá na koláčkách. A včera jsem žádnej neměla, takže to byl smutný den, ale dneska jsme koupili rovnou už ráno. Tak to mám v kuchyni, ale ještě čekám, dám se asi až po obědě jako dezert. No. Tak snad za chvilku přijedou a potom nějak vyrazíme asi co nejdřív, bude tam asi dneska hodně lidí, tím, že je víkend, ale snad to nebude nějak šílený, uvidíme. Jsme akorát na cestě za Anetkou a Tém, budeme tam za 8 minut a jdeme na snídani a právě Anetka měla na konci ledna narozeniny a ještě jsme se neviděli od té doby, takže ji rovnou i popřejem a užijeme si takhle dopoledne s ním a s dětičkama. Válil se sluně a jak to bylo dál? Izí. U zelené tůně válil se sluně, každý se mu smál. My už jsme zase zpátky doma, teďka je nějak, kolik může být, po druhý odpoledne tuším. A my se jdeme vrhnout na úklid a většinou takhle ty nedělní odpoledne míváme dost jako organizační úklidový, že prostě co se tady nakupí za celý ten týden, tak to vytřídíme, uklidíme a potom je to teda strašně příjemný mít to pondělí fakt takový jako čistý začátek, mít uklizený byt a nemuset mít ještě jako takhle starosti navíc s tím úklidem a tak. A no, vždycky je to krásný, když je ten byt uklizený, ale vydrží to prostě jeden den a můžeme začít znova. Ale takhle ty neděle jsou na to fajn, že když nemáme žádný plány, nejsme nikde na výletě, tak většinou tady takhle trošku poklidíme. Já jdu, protože prostě já jsem expert na to, že shromažďuju věci na jídelní stůl. A pak je vždycky takhle jakoby odhrnu na tu druhou půlku, na který nejíme. Ale vlastně každý týden odklízím takovou kopičku a no. To je asi prostě moje natura a nic s tím neudělám a prostě to budu takhle tam vždycky uklízet.
Takže na tu se dovrhnout, mám tam prostě nějaký papíry, nějaký oblečení a tak. Umeju koupelny a kuchyň musíme taky trošku poklidit a tak nějak všechno. Není to nějaký jakože úplně ultra deep úklid, ale takový ten prostě klasický, jenom utřídit ty věci, koupelny teda a budeme mít příjemný večer a příjemný začátek nového týdne díky tomu. Jdem pustit novou sérii You. Už nám zbývají, teďka vyšla půlka a zbývá nám asi poslední díl a pak 9. března je ta druhá půlka. Takže jdem koukat a s váma se pro dnešek rozloučím. Doufám, že se vám tenhle vlog líbil. Budu se na vás moc těšit. U toho dalšího začnu asi hned zase příští týden natáčet. A mějte se do té doby krásně a pa.